široká ulice. Jedu dobře, ale jedu blbě. Hele, armor. Zebral jsem ho. Padněte. Tak, asi tu rybuju. Ne, tudy nepůjdu. Víc jsem 100 km od toho ještě. Tudy půjdu. Tentokrát pojedu, protože nechci se tam plácat pěšky. Když se tam plácal pěšky, tak už tam jsem 100krát. No. Tady není to, doufám, tenhle telefon, který vůbec nezvoní. Já tady jiný telefon nevidím. Jestli mi chcete říct, že si ho mám vzít, to může taky utem. Že začne... Chcete mi říct, že začne zvonit, až když tam budu, jo? To je blbost. To je blbost. To ono to fakt tak je. Tak to bych teda nečekal. Tak to mě teda převezli. To zase jo. Tak to možná... Ne, ty ostatní taky ne. Ty ostatní normálně můžu přelíst a nic se nestane. Ježi. Bedna. Doufám, že to nebude zase frenzák. No, konečně aspoň mám něco do ruky. Tak. Já se radši ještě podívám, co po mně chtějí. Abych nebyl překvapený. Takže. Teďka já nevím, který to byl. Sakra. Moment. Telefony na úkol. Jsou 3. Ve Felicity jsem nebyl, Miramine jsem nebyl, takže to je ten první úkol. Rychle vystupuj cisternu. To je za pitomost zase. A zničí dřív, než vyzvede náklad, jo. Teď mi nikdo nedal nic na čas. Já se tady rozkecávám. Tak to už nemůžu stihnout, i kdybych to měl. Šanci nikdy stihnout. Bude se úplně něco jiného určitě. Tam byla bedna. Jestli mi to má failnout, tak teď ať si můžu vzít tu bednu. Ne, ale to počká, až ztratím cestu k bedně. A pak mi to teprve failne. To je ono. To je ono. Já jsem ho sejmul. Ani jsem nechtěl. To bylo omylem. Tak co mi to říkalo? Mám zničit, ale... Takže já ji mám zničit. Jenom ji mám zničit, jo. To je celý. Jo. Poražil. Mějte mi nějaký auto, který není tady ohořelý. Tyhle, co jsou blíž, ty jsou ohořelý a já jdu radši sem. Něco to chce. Ježíš, já nevím, jestli mám jít za šipku nebo se přelakovat. To asi zkusím za šipku. Tentokrát. Jestli se mi to vymstí. Jakože určitě jo, tady se mi vymstí všechno i to, co nemá. Ale zase můžu se v klidu přejíždět lidičky. No, tam je ten život, který jsem si vesele vzal a pak jsem skočil s motorkou dolů. Takže jsem na něj zase přišel. Ježíš Maria, tady mám něco vymýšlet ještě s tou druhou.
Tak to ne, tak to musím se nejdřív přelakovat. Tady víme, že lakovna není a je mi to podezřelý, ale... Máš takový pocit, že tady vždycky někde byla. Proč to není pod plácedlo? Zajce, tak. Poslechnul, zajel se. Sakra, to je široká silnice, to není dobrý. To vůbec není dobrý, tak to už je lepší. Tudy radši, tak. Polda jede, neví kam. Moment. Ne, žádný moment, nic, jedu. Tady to auto tady má zaseklý klaxon a už se nikdy neodsekne. Tak. Takže teďka si přečtu ten návod. Takže já jsem tu jednu cisternu odprál, takže předpokládám, že tuhle tu mám vzít a nastražit jí tam místo toho. Vyzvednu. Rychle vystupuji cisternu a zničí. Jsem udělal. Nastup do náhradní cisterny. Jedi do TV stanice a počkej, až ti naloží náklad. Nalož cisternu. Naloženou cisternu odvez do garáže. To je obě bezpečný, ne? Tak to by měly být prachy zadarmo. Žádný gangstři, žádný střílení, všechno v klidu. Plamenomet si vemu pro jistotu. Tak. Nechte mě tam dojet, Imo. To snad ne. Chodník, nejbezpečnější věc pro mě. Konečně jsem tu. Ale tady je taky podezřelý telefon. To nic nedělá. Když mám misi. Tak. Zatleskali, mají radost, že jsem našel správný auto, s kterým mám jet. Bedna. Si můžu dovolit vzít. Si radši přepnu na ten plamenomet. Je přece jenom lepší na spalování poldů na blízko. To doufám na druhé straně republiky. Určitě bude. Já to mám. Protisměr prázdný. Ve mně všechny, v mojem směru všechny pruhy plný. Ale už tam budu. Tenhle zabrzdí ten taxík, abych do něj mohl nabourat. Ne jo. Ještě jdu. Ne, tak to už jsem zase přejel. Možná, záleží odkud. Tohle je to TV studio. Vypadá, že jo? Co mi to řeklo? Jsem naložený. Tak musím do garáže. Aha. Dobře. Nevím teda, co TV studio nakládá do cisterny, ale dobře. No, oni tady vlastně nákladňáky nemají, tak to musí suplovat cisterna. A to TV studio je ten, je zrovna to. S tím nás, jo, s tím raketometem, a to je násobič. To už jsem stejně vyžral, mám takový dojem. Už se mi to všechno motá dohromady. Nevím, kdy jsem kde byl. Ne. Ano, tak tohle byla přesně ukázka toho, jak se má brzdit. Ručkou, protože kdybych brzdil normálně, tak v životě nezastavím. To sice nelogický, ale musel jsem přistoupit na pravidla hry. Ne, já si počkám, až to bude bezpečný, se nepotřebuji nikam hnát. Hraju teprve 4 hodiny v kuse. Jestli to ale teďka nedodělám,
Tak se normálně půjdu oběsit. Ne, zasadím strom, to už jsem říkal. Ale nejdřív jsem myslel, že vykopu díru, zasadím strom. Až vyroste, tak si upletu oprátku a pak se oběsím normálně hned. Protože to už není možné. Ježišmarja, tak kam mám až jet? Kam to chtějí? Oni kdyby mohli, tak to dají až za mapu. Všude nacpou auta. Všude. Kdo to kdy viděl? A když už na auta nemůžu, tak aspoň toho člověka tam narvou. Ne, prosím tě, ne. Rovně tam zajedu. Ať se tady zase nezaseknu v cíli už. Radši pryč, kdyby to náhodou vybouchlo. Cože? Co jsem to... Tam bude auto Little Bogota pro mě. Oni mi dali odměnu někam do háje. Little Bogota, co to je? To jsem v životě neslyšel. Podívám se na mapu. Little Bogota. B. Aha. To je tam, jak jsem skákal motorkou po střeše. A v té čtvrti mám jezdit jak pak a hledat nějaký van. Budu muset. Tohle je rychlý, mám dojem, to nechci. Takže tohle. Takže do Bogoty. Já jsem teďka kde? Teď jsem to město jsem tak zdevastoval. Miramiro. To je úplně nahoře, takže já musím dolů. To je mu zkratkou, že jo? Tamhle zaparkovaný auto. Nezajímá mě, já si jedu... Hele, už mám šipku. Já si jedu pro odměnu. Nechci potom. Já chci 100 milionů. Okamžitě navalte. Chci, by tam čekal nákladák plný prachu. Ještě větší, než jsem vůbec. Plný zlata. Dobře, tak tohle si taky vemu. A další klíč. V Bogotě je klíč. Takže už vím o dvou klíčích, ale tady to nevím, jestli si zapamatuju. To mám zajet, jo? Ne, to ukazuje skrz. Tady bude van. Já chci do toho vanu. Ježišmarjo, oni mi fakt dali nákladák zlata. Ukažte. Doufám, že mě to neodpráskne. No moc mi nedali teda peněz, nemám ani 3 mega. Jo, to není ještě konec. No, jsem si říkal, že to je nějaký divný, že by mi do cisterny dávali prachy. Mám to podminovat. Já mám podminovat cisternu, když ta už je podminovaná sama od sebe přece. Když veze nějaký benzíny. No, hele, ale minárna je i tady nahoře někde. Ale tam já asi netrefím. Já tam zkusím trefit, nebudu jezdit přece přes celý město, jak blázen. Takže já to jemu tady... Jako nevím, jestli úplně to bude rychlejší, teda uvidíme. Myslím, že vím, kde jsem. Takže tam tu bych měl je takhle rovně. Tady bude odbočka dolů. Myslím, že je to ono. Takže tady nahoru. Ono to ani nám nejde. No a tady... Odbočka a pak by to mělo být. Tohle je možná ta odbočka. Nebo tady. Pak by to mělo být.
to musím porozlínout ručně. No, já vím. Tady nic není. To by mělo být hned tam. Takže já jsem asi jinde. Soud... Cože? Soud co? Northwest Greek. Jsem dobře. Soud East Dominica, Little Dominica. No, teď to jsem správně. A možná o kousek vejš. Co vy tady stojíte proti sobě, paka? Projedu snad, ne? O, to je silný. Tak tady by to mělo být, tady napravo, tady to je banka. Kudy by se tam mělo zajet, sakra. Tak možná z druhé strany tady. Zase tohleto. Všichni mi tam najedte. Ne, já nechci, abyste bouchli a mě zničili. Jděte pryč. Tak je tohleto normální. To je blbost, tady tou uličku tam nemůžu jet, to je pitomost. No i kdyby to nebyla pitomost, tak se tam nevejdu. Tady to je, hele, no jo. Takže já tady spodem, když tam zajedu, tak se tam vejdu, dobrý. Tady tou jednosměrkou. Pokud tady nebudou ty auta vyvádět nějaký voloviny, jako tady vyvádějí. Tak, no, vyber si tu nejdelší cestu okolo auta. Adi. Nechte mě, nevybouchávejte. Tak, dobrý, dobrý. Co to je? Radši pryč. Vypadni, leze pod nohy, pod kola nákladňáku. Tak, podminuju. Tak a teď ho vrátím asi tam, do té TV společnosti. No jim to tam udělá trošku paseku z toho baráku. Já jedu v protisměru, já vím, no, to se občas stává. Musíte počítat s takovýma věcma. Jeď, máš skoro přednost. Tak. To teda šikmo za šipkou. Ono to jako akceleruje hodně rychle. Takže bych měl jít doprava. Tak. Já jsem myslel, že už to bude dobrý, ale ještě musím nahoru. Tak teď už to bude dobrý, snad. No nebude furt nahoru. A už to, už tady je to, sakra, vypadni, tak, aspoň že poslouchá. Nastav bombu a vypadni. Já radši trošku couvnu, abych viděl, kde jsem. Bude to stačit. Tak, nastavím bombu a vypadnu. Pryč! Mission complete, tak se mi to líbí. Bohýnky? Ježiš, poldové, to se mi nelíbí. Poldové? Pryč. Kde je tady lakovna? Já nevím, kam jsem dojel, sakra. Já nevím, kde jsem. Nahoru, pojedu do té horní. Je tam blabedna. A tam taková osamocená, to si vemu. Machine gun. Aha. Myslel jsem, že se stane zázrak a bude tam podplácedlo. Mario, kde to jsem? Já jsem někde upalem. Což je ale dobře, já jsem tady u lakovny. Klid.
jdu. No takže já mám 3 melouny, tak se mi to líbí. Už jenom jeden melounek. Násobič krát 12. Takže jeden melounek je vymalován. To už bych klidně mohl prodat 10 aut a měl bych to... No. Já se podívám, co dělají teda ty další. Zbylí dva telefony. Zbylí dva telefony dělají to, že si nejdřív naladím Rasta Blasta, nebudu číst chapter 1. A co tady řvete, nejde po mně nikdo. Proto nebezpečný, jen tak odpočívat. Zabít soudce Albertce. Jeď k šílenému Bobovi, s upravenou károu jeď na hřbitov. Vyzvedni Albertce, odvez ho před policajtárnu a bombu odpal. To vypadá jednoduše, podobně jako tohle. Takže kde to najdu? South West Felicity. Mezi hnědýma panelákama. South West Felicity je vpravo dole trochu. Soud je jich, West je nalevo, západ, takže nad mojí lakovnou, takže já tam jedu. Jsem sice úplně na druhé straně, že jo? Ale tam mi se vypadá udělatelně, jestli to nebude na čas. Takže já vlítnu do lakovny, teda do té oblasti. No a teďka, když takhle jedu, a můžu zastavit, to nedělám misi, tak vsadím se, že žádnou bednu nenajdu. Tam je nějaký telefon, o kterém mi nikdo nic neřekl. Já ho testnu. Jenom takový obyčejný telefon. To je úplně na prd. Tak. Když pojedu tímhle dolů, bude to... No si jo. Uprostřed toho je odbočka, uprostřed mostu. Zvláštní. A to mě nezajímá do té mojí... Ježišmarja, ty tupci dva. Do té mojí lakovny. Ne, slyším divný závan zvuku. Do té mojí lakovny trefím vždycky. Dokonce můžu se odvážit je ty zkratkama. No a zatím žádná bedna. No žádná bedna. Žádný kámen, žádná bedna. Zbalte si to a vypadněte. Že... To hledání toho telefonu. Já jsem moc daleko. Bude trošku... No, budu to tam muset trošku prošmejdit. Chudák člověk. Široko, daleko, jedinej. A ovyděsím. No, tak do lakovny ale nemusím, takže jsem tady. Tak a tady nějaký hnědý baráky mám najít. Mezi hnědýma barákama. Tady je hnědý barák. Mezi ně se dá jít. To tam čeknu. Tady by mohl být nějaký telefon zašitej. Bedínka. Další klíč. No je to no. Tak jedu do Bogoty. Tak tenhle klíč už si tady nezapamatuju. Felicity mezi hnědejma barákama, ale zase takhle jako bych znouze. Už vím o dvou. Možná jenom o jednou. Ten jeden jsem si zapamatoval vpravo dole. Ten druhej jsem si taky chtěl zapamatovat, ale už asi nevím, kde byl.
No, nevadí. Já myslím, že to bylo zrovna v Bogotě. Jsem ještě nevěděl, že je to Bogota. No. Vždycky někdo zařve a ty auta přede mnou zastaví. Tak doufám, že to hlavně nebude načas, že to bude klídek, prostě podminovat auto tak, jak to už známe. Odprásknout ho. Tím pádem, jako když to splním, počítám, že budu mít tak 2,5, teda 3,5 milionů. No a to bude znamenat, že už bych to mohl dodělat těma autama na Jeřábu. A nebo bych si mohl vzít ještě ten poslední telefon. Nevím, jestli je to nutný, ale tam je nějaká střelba, to bych umřel. Sice jsem, mám všechno, co potřebuju. Na boj. Šipka zmizela. Aha. Phone. Ježišmarja, tady budu zase dělat telefonistu. No dobře. Když to jinak nejde. Násobič krát 12. Tady tak pomalu, že dokážu využít i tyhle ty zkratky. Pak se tady zamotám mezi 4 auta a ztratím veškerý náskok, který jsem získal tou zkratkou. Takže kdybych je úplně normálně okolo, to bylo rychlejší. No. Stejně jako když jedu pomalejším autem, tak je to rychlejší. Všechno naopak. Po chodníku to rychlejší není, protože to po mně začnou jít poldové a to znamená, že musím do lakovny přes celé město. A teď já jdu ještě ke všemu úplně někudy. Šimara, ještě zajíždím lidi. A ještě mi to rachtá a ještě jsem našel bednu. Co mám za zbraň? Bych tady neměl raketu metáru. Plamenu ten dělat kill frenzy. Hele, jako dobrý. Mám ale moc času, tady mi to nenapíše, že jo? Jasně, to mi opakuje, ale lakovna. To auto mi skřehotá. To se mi nelíbí, asi tady vemu jiný úplně to samý. Asi nevemu. Tak si vemu tohle. Musím ho tady takhle připravit. Tak, telefon.